se dělalo všechno, že vařilo, šilo, se dělalo. Tady je spoustu artefaktů. Tady je kuchyň udělaná, ale jakože dobově, ale byla to spíš taková nějaká spíš nebo něco. A tady byla asi hlavně jako ložnice. Kde spali asi prostě s dětskama děje na kopě a tak. Skoro to roku třeba. Nevím, to už je český, ale. Jo. Aha. Jakože z první republiky. Nejspíš. A ten se ladil Londýn. Svobodná Evropa. Creepy kočárek asi chyběl. Jo, tu bydlel asi po druhé světové válce jako nějakou dobu a potom už ale asi to nebylo udržitelné, možná, že stálo dost peněz ten provoz a tak. Jasně. Tak si prostě přestěhovali potom a i za prací asi tak jiné. Stačilo, že možná třeba byli staří, že jo? A nebo prostě no. Neměli to, to obhospodařovat, protože je to fakt velké. Vidíš, se hlavně zavírají ty dveře, ne? Vidíš? Jo. Že to je podůl. Protože to je jako podůl nevyspádované a teď tam si jdeš pro pivo a zavře si kýto, tak se vždycky lepí. Tak vybalíme techniku, kam postavíme kamery všude. Po úspěchu snímku Epidemie jsme docela dlouho s Peťanem přemýšleli o tom, jak na to navázat. Říkali jsme si, že by bylo dobré najít nějaké další téma, kterého bychom se mohli uchopit a nějak ho zpracovat. Původně jsem si myslel, že už nic podobného jako Epidemii točit nebudeme, ale potom kolega Sten přišel s nápadem. Protože mám známé, kteří jezdí na chalupu, kterou vlastní, a nějak tak spontánně mi začali říkat o tom, že se tam něco děje. Že tam někdo něco viděl, že tam někdo něco zažil. A já snad celý rok jsem to vůbec nebral v potaz, že bychom to mohli nějak zpracovat. No a pak jsme se o tom bavili s Peťanem a vlastně nám došlo, že by bylo fajn to natočit. Byl jsem klukama znovu osloven, abych s nima vyrazil na další výlet, další expedici. Znovu jako určitý poradce ve věcech historie. To téma mě velice zajímá a těšil jsem se na to. Vzali jsme s sebou co nejvíc kamer, protože čím více máte kamer, tím více záznamů a tím je větší šance, že něco zachytíte. Už když jsme přijížděli na to místo, tak se tam rýsovaly siluety takových zajímavých stavení, některých opuštěných, některých vypálených, nechaných skladem, takže ta atmosféra byla dost taková ostrá. A samotné to místo, kde se provádělo to natáčení, mělo ten svůj genius loci. To mám ještě zahradu nějakou. Ne, já to už čistu. 1990. Jsme přijeli na místo, tak nám Sten ukázal vlastně co a jak, kam si máme dát věci. Já jsem vybalil kamery, zapojil baterky, nám dal karty. A šli jsme se občerstvit. Jedna z věcí, co mi říkali ti lidi, kteří tady jako několikrát strávili noc nebo víkend nebo tak, je ta, že tady je tady ta původní budova, která je za tím rohem. Byla tady, kouřila paní a viděla, jak spoza tam toho rohu přebíhá přes cestu černá postava, zaběhla za tu kadibutku, přelezla plot a zmizela. A nepřiznala se k tomu úplně hned, začala to právě řešit až v souvislostech, kdy někdo jiný tady něco viděl. Když jsem byla malá, tak jsme šli se ségrou ven a přibližně v tomhle, kde je teď tady ta místnost, tak dřív tady bylo to vyloženě jenom plot a my jsme vyšli ven z chalupy. Viděli se svojí sestrou, že na té zíce se k ním jakoby blíží nějaká postava v bílém a říkali, že jak kdyby trochu zářila. Nevypadalo to úplně reálně, ale zase to nebylo až úplně nějaký jako temný, ona byla v bílým. Nebyli si jisté, jestli si s ní dělala srandu, nebo jestli viděli to, co viděli. Ale báli jsme se, tak to je jasný, že jo. Je to jako dost rozdílné, ale viděli to jednou viděli děti, druhou stará paní.
začali o tom mluvit až v souvislosti, když to zmínila jedna, až s odstupem času, tak ta druhá s odstupem času řekla, že tak něco to udělá. Tím se nechlubí, že no, jasně, nebylo zadebilo. No, tak právě si myslíš, že jsi blázen. Ale potom zpětně na to vlastně došli, že na stejném nebo na podobném místě viděli nějaké divné věci. Sám jsem na té chalupě byl už několikrát, strávil jsem tam párkrát dokonce i noc. A bylo nás tam spoustu, takže nějaká tíha té atmosféry na mě vůbec nedopadla, krom toho, že jsme si to jako před spaním vyprávili, různé ty příběhy, co se tam komu staly. Ale když jsem to potom procházel s klukama a jednotlivě jim vyprávěl ty úseky toho, co nám kdo vykládal, a dávali jsme si to tam tak dohromady. Ta atmosféra se prostě nedala zapřít. No, v této místnosti je jedna zajímavá věc, a to je tady ta váha. A jeden z členů této rodiny tady někdy v zimě večer ležel, byl tady sám, byly zavřené dveře, takže nemohl být průvan. A přísahá, že se to rozhoupalo. A navíc to ještě nebylo ani tady u dveří, jo. To předtím stálo někde jinde, takže prý to nebylo ani jako po větru, ale ani nebyly ty dveře otevřené, tady nemohl být prostě takový průvan, který by to rozhoupal. A prostě takhle se to houpalo. Tady nic, tady o tomto nevím nic, no. Jako žádná historie se k tomu neváže, no. Nebo aspoň jsem tam neslyšel nic tady o tomto. Tak strávit to noc a uvidíš, no. Přemýšlel jsem nad tím, že vlastně ani nechci možná, aby se nám tam něco stalo, no. Když dceři bylo kolem 3-4 let, tak viděla na chalupě, nahoře na schodech, nějakou paní. Tady je záchod. Tady seděla 3letá holčička v noci, tady se na ní skláněla její mamka a ta holčička naraz se jí podívala přes rameno, tamhle na ty schody a říkala, mami, proč je tam ta paní? A ta její mamka se olédla a už to nic neviděla. Osobně si myslím, že by to mohla být úplně ta samá paní, co jsem viděla já před lety s mojí sestrou. No, jedna z posledních věcí, bylo to za světla, bylo to někdy odpoledne, byla tady ne úplně sama, ale prostě s dětma a říkala, že ty dveře se jí prostě otevřely a zavřely. A tím, že si neuvědomila, že třeba nebyly zavřené, tak si myslela, že to je průvan, což jako průvan by to asi zavřel ty dveře. Ale neotevřel z té západky, ona si potom uvědomila, že byly zavřené, takže musel někdo otevřít. A že jí to přišlo, jako by za ní někdo přišel. Prostě si otevřel, zavřel. Třeba kdyby tu někdo šel, tak tady dobře, tady je podlaha, ale tady když vejdeš, tak to prostě je hrozně slyšet. Jo. Kdyby fakt se někdo vešel, třeba děcko proběhlo, jo, tak slyší i jiné zvuky. Ale ona slyšela vyloženě jenom ty dveře. Otevřít, zavřít. No. Tady to tady připomíná takový dětský pokoj. A to dvě holky se prostě tady hrály a malovali si nějaké obrázky. A kreslili obě dvě, pak od toho odešli nebo něco, nevím. A když se na to dívali znovu, tak prostě tam byl domalovaný jeden obrázek, který prostě ani jedna z nich nekreslila. A byla u toho ještě jejich babička, víceméně to potvrdila jako. To nejlepší, na čem jsme se všichni tři shodli, tak bylo to, že vlastně statické GoPro kamery dáme do těch místností, které nebudeme tolik navštěvovat a nebudeme přes ně chodit. Tam to dáme. Tam, od tému. A co když to buchneš tady na ten stoleček? Takže ložnice, dětský pokoj a pokoj pro hosty. Vlastně po rozmístění kamer a nachystání nějaké základny otevřením počítačů
tak vlastně potom už jsme na nějakou dobu měli oraz. Pak přišla ta chvíle, kdy vlastně člověk neví, co dál, protože vyčerpá všechno, co mohl, všechno projde, všechno nastaví. No, samozřejmě jsme dělali pár obchůzek, ale tam se nic nedělo, ani když jsem posléze kontroloval záběry. Takže jsme seděli ve světnici už několik hodin a nálada opadala. Jako žádné vystěhování není prostě veselé, že jo? Ale de facto stát nefungoval. Ještě prostě nebyly rozjeté procesy, které by mohly zabránit nebo jakkoliv trestat vlastně nějaké násilí. A ta zloba těch lidí vůči tomu německému obyvatelstvu byla obrovská. V tu chvíli Michal splnil jednu z funkcí, kvůli kterému jsme ho primárně vzali do týmu. On je takový náš historik a specialista a vím, že tady to téma je mu hodně blízké. Myslím si, že ho studuje dlouhou dobu i bez toho, aby jsme mu o tom něco říkali. Takže se nám tam spontánně rozvyprávěl o tom, co se tam mohlo dít, co se mohlo dít globálně v tom okolí, ale vlastně i na té chalupě, a tak nějak jsme si to dávali dohromady. Když, já nevím, postavíš si barák, že, narodí se ti tam děcka, máš něco vybudovaného a když to naraz jdeš jenom s uzlíčkem nebo s pár věcma na kárce, kde naraz máš veškerý svůj majetek, který ti v ten moment zbyl, tak to nikdy není veselé. Ani většina jich třeba utekla, ale někdo tu chtěl zůstat, tak tu třeba zůstal, vydržel tu celou válku, třeba v případě těch Čechů, že přece jenom byli to sousedi, kteří spolu prostě fungovali třeba 20 let, že měli třeba stejně staré děti, znali se prostě od mládí, tak jak ty, že máš kámoše. Akorát někdy se prostě stalo, že pod indoktrinací té ideologie prostě naraz ničeho nic změnil názor a přestali se třeba bavit. Ale to jako takovým stylem, že prostě se nepozdravili, přišli na jinou stranu silnice a někde to došlo k tomu, že se třeba postříleli. Že? Byl jsem překvapen, do jakých extrémů zacházeli s těma lidma. Oni jim neřekli prostě tak, teď běžte. Jo, mnohdy to bylo doprovázené linčováním, stříhali jim vlasy ženským, kolikrát je i znásilňovali, chlapi postříleli, třeba popravili, když to byly nějaké partizánské jednotky, které, nebo jednotky těch revolučních gard, které začaly řádit v květnu 45 a vzali si to jakoby za své, to vyhnání těch Němců. To vlastně rozjel Benešův projev. I když napřímo neřekl, aby probíhalo nějaké linčování a tak, tak vlastně vybídl k tomu, že se Němci musí vyhnat. Odsunuli jsme z této země definitivně Němce. Musíme tento výsledek naší národní revoluce udržet. A udržíme ji. Boj však není daleko skončen a při povaze svých sousedů musíme si být vědomi toho, že nikdy snad úplně skončen nebude. No, Němci tu byli, to se ví, protože když jednou tady seděli a byla tady nějaká oslava, tak dojelo auto a dojeli tam prostě tři ženské nějak s vnukem, asi tak prostě tři tětiny a byli to všichni mluvili německy a neuměli ani vůbec česky. A jeden tady z té oslavy, co tu byl, tak uměl německy, tak se s ním bavil a oni říkali, jestli se můžu dojít prostě podívat, protože tady v tom baráku nebo tady na té chalupě prostě vyrůstali. Bábám bylo 70, jasně, no. Tak prostě za té druhé světové, za jako první děcka, republiky, no, jako děcka prostě tady žili. Hmm. No, což by odpovídalo tomu, že to bylo Němců a někde odsud vyhnal. Hmm. A nebo odešli sami, jo, třeba. Tak ale nějaká jako divná energie tu je. A to je bez prostě debaty. Proč, že jo? To je bez debaty a potvrdilo to nezávisle na sobě víc lidí, kteří byli skeptičky. Takže něco tu je. Jako. No. A jasné, jestli je to spjaté tady s tím okolím jako takovým, nebo jestli přímo se stalo tady v tom baráku, to se asi těžko někdy dozvíme.
Čili jste to. Co? No co spadlo? Anko. Bylo ve výzku v té místnosti. Ne, já jsou... nevím, tak tam... A kde jako? Venku jsem slyšel. V té době, kdy už jsme byli tak jak kdyby nejvíc uklidněný tím, že už tam asi nic nezažijeme a celkem jsme se s tím smířili, tak Peťa něco zaslechl? Co bylo hlavní, co jsme si řekli ještě před natáčením, pokud někam jdeme, pokud se cokoliv stane, vždycky kamery sebou. Máte světlo? Ty vole, nemám, počkej. Dívali jsme se okolo, no a první, čeho jsme si všimli, tak byl prostě květináč, který tam ležel na zemi a neuvědomovali jsme si, že by tam byl od začátku. Měli jsme pocit, že byl na té lavičce. A kde byl? Ne, tady? Podle mě byl na té, normálně na zemi, ne? Ale si by se rozbil s takovým... A tak kdyby spadl jenom takto, tak se nerozfláká, ne? Venku jsme se dohadovali nějakou dobu o tom, co to bylo, co to mohlo být a nebylo. Na nic jsme nakonec nepřišli, tak jsme se sebrali, šli jsme zpátky do světnice prohlédnout kamerové záznamy. Fakt to bylo to, co slyšel, myslíš? Ano. To je otázka, jestli to mohlo být ono. Tak uvidíme, co máme, co najdeme na kamerách. Vlastně jsme zjišťovali, co mohl být původce toho zvuku, toho spadnutého květináče. No a když jsme zpětně procházeli záběry, které se natočily v době, kdy jsme byli venku, tak jsme zjistili, že je tam ještě něco. Zvláštní, no. Tak kdyby jakože... Že co to mohlo udělat mimo to dřevo? Ty pojďme se podívat, co to mohlo být. A v tom momentu, jak se pohne ta svíčka, to je vůle, ty vole. Vlastně mě tak nějak od začátku, co jsem ten zvuk slyšel, bylo jasné, co to mohlo být. Spojil jsem si to dohromady s tím vyprávěním strýce, který říkal, že se mu rozhoupaly váhy. A šlo by to takhle dvakrát, že by to... A právě, že to tak bylo, ne? Že takové jako rozestup, že to nebylo hned jakože... Ale bylo to jakože... Ježiš, já mám průvat. Takhle jsme šli, vyběhli jsme. No. Vlastně tyto dveře se vůbec nehly. Jako tu svíčku by to... Ten průván jakože vysvětloval, no, ale toto nemůže rozfoukat, je to prostě, vole. No, jako rozhodně ne tak, aby to kleplo až do toho rámu, že jo? No a houpalo se to, když jsme došli. Já nevím. Jako fakt se mě to nezdá. Kapínky, že? Mm, ale to ti uschne. Je to věd, no. Ale všechno se to dá jako velice jo, lehce, dá. Racionálně vysvětlit. Jakože nestalo se dneska nic, co by prostě... Jakože nestalo, víš co, ale když se ti to vmotalo v ten jeden moment... Ale ty váhy, kam všech ty, o tom mě vykládal ten strýc, že se mu začali hýbat, když tam byl sám.
A není tady někde skovaný, že? No, že by do toho trbl nechce, že by se proplétal tady okolo zdí a poslouchal. Žup. Aby toho nebylo ten večer málo, tak se kolega Sten rozhodl, že nás ještě trochu vyvede z míry. No tak máme vlastně ty GoPro ještě rozmístěné, ale to budu kontrolovat až potom. Takže bychom je někam ještě přehodili, dali ještě jinam na kousek večera. Můžeme. Třeba do té, k tým vratám třeba dozadu, víš, nebo do té zahrady. Co je? Ty vole. Jaký jste si? Jsi blbec. Půjde jak budriček. Ano. Aha. Za celou dobu, co jsme přijeli, tak se nehnul ani lísteček. A najednou vánek, který rozezněl zvonkohru. Zvedá se vytroplach. Ty vole, tak je tady ticho celou dobu. Blbec potom zazvoní na zvonek, volá, když ten si hýbat zvonkohra. Běžte to řítí. Tak to půjde větrno. Viděli jsme, že za chvíli bude svítat. Šli jsme proto zbalit techniku, všechno sundat, zamknout, zkontrolovat. A zkusili jsme ještě na chvilku usnout. Navíc už jsme i docílili toho, co jsme chtěli, a to, že jsme natočili něco záhadného. Už jsme na to víceméně kašlali, byli jsme unavení, no a samozřejmě plní určitých dojmů, no, tak se nám zaspávalo tak různě. Mně se tam moc dobře nespí. Teď už asi ani nebude. Doufám, že jste noví příbuzní tam ještě někdy budou chtít noclehovat, no. To nejhorší vlastně nastalo úplně na závěr, kdy nám Peťan tak úplně napsal, že něco našel. Potom nás docela překvapilo, no, když jsme slyšeli, co nám Peťan potom ve studiu ukazoval, na co přišel ve střihu a při přípravě tady toho videa. Slyšíte sami, no. Zvláštní na tom zvuku je, že přestane přímo ve chvíli, kdy jde slyšet, jak Peťan jde vypínat kameru, a teda dole si rožne, cvakne vypínačem a vstoupí na schody. Zároveň i to, že se tam ozval ten zvuk, tak při té příležitosti se rozblikalo čidlo, které má vlastně rozeznávat výkyvy tepla, zjednodušeně řečeno. Když vejdete do místnosti, je tam určitá teplota, vy tu teplotu narušíte, čidlo se rozsvítí, a to právě se rozsvítilo, když se ozýval ten zvuk. Zdůrazňuju, byly zavřené dveře, okna byly taktéž zavřeny, takže nějaký vítr asi ne.